Dámy a pánové, přeji vám příjemnou sobotu, veselé Velikonoce v Čelákovicích pokračují, dá se říct pro někoho začínají, pokud jste přišli právě teď. Veselé Velikonoce, tak se jmenovala tradiční akce na Čelákovickém náměstí, která se konala v sobotu 16. dubna. Když rozpláče se harmonika a písnička zanaříká naší tichou ulicí. Tak my po dvou letech, kdy jsme vlastně během Velikonoc nemohli žádné akce pořádat, tak jsme připravili tradiční akci Veselé Velikonoce, která je pojata jako lidová muzika, lidová zábava, připomenutí velikonočních tradic a doplňuje ji polabský farmářský trh. Na akci se také podílel Městský dům dětí a mládeže, který pro děti připravil návody na pletení pomlázek. A své místo zde měla i malá výstava drobného zvířectva Českého svazu chovatelů. I přes chladné počasí se Čelákovické náměstí zaplnilo lidmi, kteří využili možnost nákupu pomlázek a dalšího velikonočního zboží ve stylových stáncích. Na pódiu zněla nejen muzika, ale proběhlo například i divadelní vystoupení pro děti. Jo, tak to já se nemůžu dočkat. Tak zatím, paní mámo. Jen běž. Jo, je tady pěkný, to já jsem přišel pro pomlázku, to je super. Super občasný, je tady krásný. Tak mně se to tady zdá hezký, že je to takový hezký zpestření těch Velikonoc, tady ty stánky s těma vajíčkama a tak. Strašně moc hezky tady vypadá, koupila jsem si tady i přívěšek, vatu na chuť, no nádhera, to je krásný tady prostě. Zajímavostí sobotní akce byl stánek s pocitovou mapou Čelákovic, u kterého se po celý den tvořily fronty. Pocitová mapa je projekt, který realizujeme už po několikáté a je to v podstatě o tom, že občané sem přijdou a dostanou dva puntíky, jeden červený, jeden zelený. Ten zelený nalepí do mapy tam, kde se v Čelákovicích cítí dobře a červený nalepí tam, kde jim v Čelákovicích nepříjemně. A my potom s tou mapou pracujeme a snažíme se ty červený samozřejmě analyzovat a vyřešit ten problém, který v tom daném místě je. Nebylo to poprvé, kdy vedení města tímto způsobem zjišťovalo od svých občanů, co se jim ve městě líbí a co jim naopak vadí. Na poslední mapě jsme získali zpětnou vazbu celkem od 750 občanů, což byl naprosto skvělý vzorek a velmi nás to překvapilo, že jich bylo tolik. Tak doufám, že dneska jich bude tolik stejně, i když minule jsme tady byli jenom v tričku a v kraťasech, dneska jsme ještě v zimní bundě. No. Asi nejtypičtějším symbolem Velikonoc je pomlázka. Její tradice je velmi stará a první zmínky o ní sahají až do 14. století. Slovo pomlázka má původ ve slově pomladit a mělo značit předání svěžesti, mládí a pružnosti děvčatům. Každé šlehnutí pomlázky znamená pro dívky jistotu, že jim po celý rok nebude chybět elán, energie, budou veselé, zdravé a pilné. Tak samozřejmě Velikonoce mám moc rád a dodržujeme zvyky, to znamená určitě nekupuju nikdy pomlásku, ale jdu s mými syny do přírody, tam si vezmeme proutky a potom samozřejmě pleteme. Bez toho by nebyly Velikonoce. Tak určitě já Velikonoce mám rád jako nejvýznamnější křesťanské svátky a se synem určitě půjdeme v pondělí koledovat dopoledne.